Zdravím tady Markéta Šichtařová ze společnosti Next Finance. Někdy na tomhle kanále mluvíme o investicích, o tom, kam investovat. A já bych dneska chtěla vaši pozornost přitáhnout k něčemu, co bývá velmi často opomíjeno. A vlastně to svým způsobem ani za mě není ten pravý typ investice, co si pod pojmem investice představujeme. A přesto si myslím, že to, o čem dneska budeme mluvit, by mělo mít místo v portfoliu téměř každého člověka. Hned vysvětlím proč. Zároveň hned na začátek musím říci, že já se velmi často bráním, třeba když mluvím s klienty, tak se bráním tomu, abych řekla, že v tom a tom aktivu by mělo být tolik a tolik procent, v nějakém jiném tolik a tolik procent. Klienti velmi často namítají, že slyšeli nějaké poučky, jak by portfolio mělo být rozloženo. A já jim na to vždycky odpovídám, že za mě jsou to naprosto nesmyslné poučky, protože to jsou spíš takové marketingové triky, jak přimět klienty k tomu, aby co nejvíc rozkládali peníze do často i nesmyslných aktiv podle nějakého údajného pravidla, ale že každý klient je naprosto individuální a že nemůže se řídit nějakou poučkou, která platí třeba pro celý trh. V tomto případě tedy jsem se dopustila něčeho, co by zdánlivě mohlo být v rozporu s tím mým tvrzením, že nemá smysl řídit se poučkami, protože já jsem řekla, že si myslím, že investice, o které dneska budeme mluvit, by měla být v portfoliu téměř každého člověka. A jak to tedy je? Jak je to možné tyhle ty dvě věci dát dohromady? No, je to celkem jednoduché. To, o čem totiž budeme dneska mluvit, není investice v pravém slova smyslu, ale je to spíš likvidita. Hned vysvětlím. Bavíme se dneska o stříbru. Stříbro ve srovnání se zlatem zdaleka není tak populární a přesto tady jsou lidé, kteří na něj nenechají dopustit. Možná jste uslyšeli takové ty taháky investiční, tvrzení, že například srovnání se zlatem je stříbro výrazně podhodnocené, že tady máme nějaký historický poměr zhruba 15:1, pokud jde o cenu zlata a stříbra, a v posledních desetiletích tento poměr je výrazně zvýšený, což by mělo údajně naznačovat, že stříbro má velký potenciál. Potom jste možná i slyšeli takovéto tvrzení, že globální zásoby stříbra jsou omezené, že těžba je pořád náročnější, že se na rozdíl od zlata musí stříbro čím dál tím víc recyklovat. To znamená, že se vlastně zvyšují náklady toho posílání stříbra zpátky do oběhu a to, že by mělo způsobit růst ceny stříbra. Pak jste taky možná se setkali s argumentem, že stříbro proti zlatu má daleko větší průmyslové využití, což by mělo zajistit trvalý odbyt, trvalou poptávku a mělo by to tlačit na růst ceny. No jo, jenomže já vám to teď úplně rozbombarduju, protože já vám řeknu, že s většinou těchto tvrzeních já moc nerezonuju. Například, když si vezmeme to průmyslové využití, tak je jednoznačně pravda, že průmyslové využití stříbra ve srovnání se zlatem je daleko větší. Co ale pravda není, je, že by to muselo vést k tomu, že stříbro dožene cenu zlata nebo že dožene nějaký poměr, protože tohle my víme už desetiletí. A přesto se to pořád neděje, ačkoliv tento argument je neustále recyklován. Za mě to je trošku falešný argument. A já to spíš vidím tak, že v poslední době Amerika a Evropa jdou silně proti svému průmyslu a vlastně dělají všechno pro to, aby svoji ekonomiku a svůj průmysl zničili. Takže tím vlastně tu poptávku po tom stříbru docela silně torpédují. Takže vlastně tyhle ty argumenty, které by měly vést k tomu, že lidé budou nakupovat stříbro jako údajně podhodnocený kov, já je až tak moc neberu. Jistě na nich něco málo pravdy je, ale něco málo pravdy v tom smyslu, že cena stříbra poroste, ale já bych si rozhodně nevsadila na to, že cena stříbra poroste procentuálně rychleji, než jak procentuálně poroste cena zlata. A přesto
Přesto, i když vlastně toto by se mohlo zdát, že je moje tvrzení proti stříbru, tak přesto opakuju, že si myslím, že většina lidí by ve svém portfoliu měla mít trochu stříbra. Tak jak to je a proč to ve skutečnosti není nelogické? Jde o to, že já v tomto kontextu stříbro nevnímám jako tak dobrého uchovatele hodnoty jako zlato. Ale zároveň stříbro vnímám jako daleko likvidnější platidlo, než je zlato. Stříbro má totiž samozřejmě menší hodnotu než zlato, což je na jednu stranu výborné, protože ty stříbrné mince se lépe hodí pro každodenní transakce. A tady si troufám říci, že možná ty stříbrné mince opravdu se hodí výrazně lépe než třeba stříbrné slitky. Zlatá mince, tu už dneska neseženete pod 61 tisíc korun za teda jednu unci, což je pro většinu běžných transakcí příliš. Zatímco stříbrné mince se stále cenově pohybují jenom lehce nad 1000 korunami, což pro ty mezilidské transakce je daleko příjemnější. A teď si představte situaci, že se dostanete do situace, kdy budete muset věnovat nějaký dárek nebo nějaké všimné. Nebudete chtít, aby to působilo vyloženě jako úplatek nebo alternativně ten úplatek v podobě peněz bude třeba společensky neakceptovatelný v určitých situacích. Dejme tomu třeba u lékaře ve státním zdravotnictví, lékař samozřejmě nebude chtít akceptovat bankovky. Současně ale vy se budete chtít někomu odvděčit, nebo budete prostě někomu chtít dát nějaký dárek. Přinést někomu 250 lahev alkoholu, když už jich 249 má doma, to není úplně šikovné. Přinést někomu tabulku čokolády anebo pytlík kávy, to se dělalo před 30 lety, to už dneska taky není úplně to pravé ořechové. Ale když přinesete tímto způsobem stříbrnou minci, tak tím vlastně zabijete dvě mouchy jednou ranou. Je to dárek, který je velmi dobře akceptovatelný, ale zároveň to nejsou bankovky, to znamená, nemá to takový ten punc toho klasického úplatku, vy prostě nedáváte peníze. Zároveň, ale to vlastně jsou peníze, technicky vzato. Samozřejmě my dneska nemáme ty úplně plnohodnotné peníze vůbec nikde. Ani zlato v pravém slova smyslu dneska nejsou peníze, protože zlato nefunguje třeba jako účetní jednotka. Zároveň ale bankovky, ty taky nejsou v pravém slova smyslu peníze, protože bankovky neplní tu funkci uchovatele hodnoty. Takže my vlastně úplně plnohodnotné peníze dneska v podstatě nemáme k dispozici. Máme jenom jakési pseudopeníze. Bankovky i zlato nebo stříbro se těm penězům do jisté míry blíží, ale neplní úplně 100% funkci plnohodnotných peněz. A tak vlastně věnovat nějakou minci, která je menší hodnoty než zlatá mince, může velmi dobře vlastně pořešit tu situaci, že vy zaplatíte, ale zároveň to vlastně není platba v podobě úplatku. Mnoho lidí vlastně se tímto způsobem připravuje i na situace, kdyby došlo k nějakému blackoutu, zhroucení měny, nějaké situaci, kdy oni prostě musí zůstat mimo ten klasický systém. Ten klasický státem provozovaný systém je založený na předpokladu, že vždycky všechno bude fungovat, stát bude fungovat, že budou fungovat bezhotovostní transakce, že bude fungovat internetové bankovnictví, půjde elektřina. Rozhodně ten státní systém není stavěný na situaci nějaké války, není stavěn na situaci nějaké živelné pohromy, která prostě způsobí blackout. A není to ani stavěno na situaci úniku ze systému, kdy prostě nechcete z nějakého dobrého důvodu, aby vaše platba byla před státem vidět. Byť to nemusí být něco nemorálního, tak to prostě může být něco, co stát chce kontrolovat a vám se to nemusí líbit. Pro všechny tyto příležitosti jsou stříbrné mince vlastně geniální řešení. Když to zkusíte a trošku začnete vyzvírat ve svém okolí, začnete se ptát, jestli by třeba lidé vám místo
bankovek za nějakou službu nezaplatili stříbrnou mincí, tak velmi rychle zjistíte, že ano, že to funguje. Minimálně v některých sociálních bublinách, ale samozřejmě lidé to většinou nenabízejí primárně, protože neznají vaši reakci, jak vy budete na to reagovat a jestli to budete akceptovat. Ale pokud vlastně to zkusíte a začnete buď nabízet stříbrné mince, anebo vlastně komunikovat to, že akceptujete, velmi rychle zjistíte, že už tady existuje jakýsi paralelní oběh a vedle toho, že tedy lidé mají bezhotovostní peníze v bankách, tak vedle toho ještě mají značnou část hotovostních peněz v peněženkách. Někdo chce platit pouze hotovostí, nechce platit jinak. A pak je tady ještě takový třetí okruh, ještě trochu skrytější, kdy lidé prostě platí třeba ve stříbrných mincích a je to jakýsi barterový obchod. A právě z tohoto důvodu, kdy ty stříbrné mince se jeví jako velmi šikovné platidlo pro některé situace, si myslím, že ty stříbrné mince mají místo v portfoliu každého člověka, ovšem tentokrát ne vyloženě pro uchování hodnoty většiny majetku, na to je šikovnější třeba zlato nebo nemovitosti, ale spíš pro běžné, skoro bych řekla, každodenní transakce. Já bych určitě do toho stříbra nedávala většinu svého majetku, dokonce ani 20% ne. Já bych do stříbra uložila jenom menší procenta svého majetku, vyloženě pouze pro ty likviditní transakce. Čili pokud někoho to zaujalo, můžete mi psát, můžete komentovat, komentujte dolů pod toto video a pokud někdo má zájem o nákup stříbra, ať už stříbrných mincí nebo slitků nebo třeba i větší gramáží, pište mi na můj e-mail markéta.sichtarova@nextfinance.cz. Součástí mých služeb je i bezplatné poradenství.